Jo. Ale to je víc. Cože máš, jo? Spravujete? Jo. Jo. Čau doma. Dobrou protáčku. Tam jde, ne, ale. Špatná táva. Nezajezdíš, kámo. Počkej, já budu si s Jo. povolit, já myslím, aby to hodně povolila, skutečně. Jo. Ty pošlo to kurva nemohlo jít. Takhle, vole, to je řetěz. Jsme utrhli. Dobrý je. Neutrhlo, jo? Tady ještě drží. To těsně radši sunde, ne? Vypadá to, jak to fungovalo. Jdeme si tam ty věci. To máš ty věci? Jak to máš? Ukážete. A nějaký fotky, nebo nějaký video udělají. Až ne, to nedostačilo, to bude prdel. Jo, to bylo taky... To bych točil. Jo. A tak to dáme Petrovi, to točil. Ne. To bude točit. Já to točit. Když tam ráně máš jeden šroub. Ty vole, to tam bych... To vydávám. To tam je. Už mi se. A tam se vyjde tak 4 litru. Tam se vyjde tak 4,5 litru, jo. Ty to povolí, ne? Nerychle je. Jsou hodně nějaký pejsky, co mi... Teď to jsou úplně všechno. Jo.
tohle to je věc. Neustej. No ty vole, na mazákla. Ty si čuje, Dva topení, vole. A vyšel jsem, máme v tom topení je strašně hory. mohl dvojit vytekl župno. Už jenom pomalu musím to za chvilku víc. Já myslím, že jo. No, pomalu to stojí. Šíří teda Sanťu, vole. Jdeš? Cože tam je? Sanťu. Svojí stránce, to ne. S youtuberama. S youtuberama. Oh. A mě to taky nemusí na to. Ty bys jel? Na fotku. Veloxose? Tam No ale čuro? jsem byl jo první Je čuro, Jo. Michal. šupa, je to tam. Máš pár šou? No ale taky pravda, než to steče. Jo, teď už tam nelej, necháme to. Máme, Daj, Dáňo, no, dej si. šuro to tam. Tak Abych to nechal. To jsi mi to přeleješ, ty vole. Vole, to vyteče. Všechno. a velký druhý tam je dál.